Čus lidi, vítám vás u tohohle videa a dneska zahrajeme Roblox. Dejte like, odběr a jdeme na to. Takže dneska si znovu zahrajeme hru, která se jmenuje Sword Roulette. A v tuhle dobu, co natáčím tohle video, má to video nějak 111 lidí. Děkuju moc, vážím si té podpory a jdeme do hry, no. OK, myslím si, že od té doby, co jsem natočil video, se jako neupdatela ta hra. Já bych nechal ten zvuk, ale já nechtěl se copyright. A jo no. Já asi teď počkám, no už si to hrála hra? Ne. Tak jo lidi, já počkám, než si to hraje hra a řeknu vám. OK lidi, skončila hra a vyhrál nějaký akcion a jdeme do první hry, no. OK, jsem tady nějaký ty train aréně a tady můžu asi bojovat proti těm NPCčkům, abych si vytrénoval aim a tak no. A fakt lidi, děkuju moc, že jste to zhlédnutí na tom videu. Jsem hodně rád za to a podpořili jste mě tím hodně. A jsme ve hře, no. Toho mapu jsem ještě nikdy nehrál. A nemám meč, no, to je jasný, že jo. Oh. OK. Umři ty. Umři ty mozkožrouté. Oh ne. Proč ty? Ne. Ok, další hra. Doufám, že budu něčí. Prosím. Ale kámo, lidi, já jsem měl jednou šíp za asi těch 7 her, co jsem hrál dohromady. Tak, pojď sem ty špíňáku. To si chytím. Kámo, tu si děláš srandu, jo? Já fakt ale nikdy neměl. Co? Ale kámo, prosím. Konečně. Co, oni týmujou? Ne. Proč to nezabil, jako? Jasný, no. To je jasný, oni týmujou. Vidíš, jak by ho zabil? No jasný, týmeři. Fakt bez mozku. Já nevím, proč všichni lidi, kteří hrajou tyhle hru, jsou bez mozku. Čus kámo, chtěl jsem se zeptat, jestli nedáš ten odběr. Trvá to 2 sekundy a hodně mě tím podpoříš. Trvá to fakt jen ty 2 sekundy a chci mít 1000 odběratelů. Jo, už se ho dal, tak dík kámo, už si zbytek vydal. Ok lidi, je další hra a mám šíp, to je podruhý, co mám šíp, jo. Takže to je vzácný. Tak, ty týmere. Prostě týmři jsou, co milu. Prostě lidi, kteří týmují, jsou fakt nubáci, jako. I když já taky týmuju, ale ne teď. Takže všichni, kdo teď týmují, jsou nubáci, jako. No. Já jsem si myslel, že je to zase na mě. Jsi mrtvej. Co to bylo? No, o tom radši nebudu mluvit, jo. Ten týmer dostal. OK. Yes! Pojď sem! Jasný! Ne, já mám fakt šíp znova. Tohle hraje nějaká laky už. OK, je dole. Jste zanubáka! Vypadni do pekel! Jdu po něm, tomu týmerovi. Co měl týmy tomu nějakým prostě, nebo co? Tak, ty taky dostaneš! No tady, Patriku, ty jsi škurt, Patriku. Hele, všichni, kteří koukají na tohle video a jmenují se Patrik, jdu si pro vás, se pod vaší postelí a ve vaší skříni. No jasný, ale to je taky jasný. Ok, nevadí lidi, sorry, že tak to chci, ale prostě to nesnáším, kámo. Tohle. Ok,
OK. A teď si můžu otevřít druhou za 30 gemů. A jestli mi padne ten meč, já bych jo. Ale to nepadne. Kdyby to padlo, kámo. Už jsem si myslel, padne mi normální nůž, kámo. OK, další hra. A budu mít... Nemám, no. Nevadí. Už jsem měl dost, no. Už mi hra nedá nikdy. Jsi za nubáka, vidíte ho. Ten skáče. Já jsem viděl ty stín, kámo, praško. Tak, pojď sem, ty. Pojďte sem, běž penězi. Patrik to lívnul, on to rage baitnul, kam, tak to jo. Tak to je jiná. Omlouvám se všem Patriku, který koukají na tohle video, že jsem říkal, že jsem pod vaší postelí. No, i když jsem, no. Ale nevadí, no. Zase nemám šíp, no. Zase. Ne, to nevadí. Ale nevím, co to tam kuchtí ten. Wait. OK, už jako hasknul. Jestli to tam teď máš zabiju White Legend, protože pak by to bylo těžký, kdyby žil. A 15 gemů, jako to není špatný, no. Tak ještě si otevřu tu jednu česku. A pojď. Já něco říct, no. OK lidi, nevadí. Prohrál jsem, ale myslím, že jednou jsem vyhrál. Takže tohle video bylo úspěšný, zahrál jsem si znova hru v Robloxu. Dejte like, odběr a užijte si váš zbytek dne.